Podívali jste se na aktuální nabídku notebooku a přechází vám z toho hlava kolem? Vybrat ten správný, to nemusí být jednoduché. Připravili jsme pro vás pár otázek, které byste si měli položit před výběrem toho pravého notebooku právě pro vás. Obraťte své kapsy a spočítejte, kolik peněz z nich vypadlo. Pokud to je aspoň 15 000, bude to stačit na solidní kancelářský stroj. Na herní budete potřebovat o něco víc. Většinu her dnes v pohodě rozjedete na notebooku za 20. Ale pokud budete chtít mít hry v nejhezčí grafice a naprosto plynulé, připravte si aspoň 30 000. Obecně platí to, že čím více do notebooku investujete, tím později budete mít nutkání ho vyměnit za novější. Nejlépe se vám bude rozhodovat, když si stanovíte parametry, ze kterých nehodláte slevit a zadáte je do nákupních filtrů. Herní stroje se vyznačují silnějším procesorem a tím, že mají takzvanou dedikovanou grafickou kartu. Ta se hodí nejenom na náročnější hry, ale i na profesionální grafické programy anebo pro střih videa. Jestli ale plánujete maximálně sjíždět videa z koťátky na YouTube, plně vám postačí integrovaná grafická karta. Mezi procesory máte na výběr mezi dvěma hlavními výrobci, Intelem anebo AMD. Základní procesory Intel Celeron, Intel Pentium a AMD série A najdete zejména v levnějších notebookcích. Ty jsou vhodné pro jednoduchou kancelářskou práci, surfování na internetu nebo přehrávání multimédií. Pokud hledáte výkonnější stroj, určitě vybírejte mezi řadami Intel Core a AMD Ryzen. Tady platí jednoduchá poučka, čím vyšší číslo, tím výkonnější řada procesorů. Alternativou je MacBook, u kterého žádné podobné dilema řešit nemusíte. Apple totiž platformu Intel Core opouští a vyrábí nové laptopy už s vlastními čipy M1. Myslete ale na to, že MacBooky nepodporují zdaleka tolik her jako notebooky s Windows. Teoreticky samozřejmě platí, že dražší notebooky jsou lepší, ale když máte dva podobné modely s rozdílnou cenovkou, vždycky se podívejte, za co vlastně připlácíte. Třeba zjistíte, že je to něco, co vůbec nepotřebujete. Větší pevný disk, DVD mechanika, výkonná grafická karta, větší kapacita baterky anebo speciální design. Vždy si řekněte, co je pro vás v notebooku důležité, protože když chcete hlavně výkonný stroj, jakékoliv barevné svícení okolo vás může stát zbytečně víc. Pokud plánujete s notebookem často cestovat, určitě kromě hardwareových komponent věnujte velkou pozornost také parametrům jako váha, velikost anebo výdrž baterie. Přestože mnozí tvrdí opak, na velikosti samozřejmě záleží. Menší 13-palcové laptopy se hodí spíše na cesty, naopak u 17-palcových herních strojů se počítá s tím, že budou většinu času stát na jednom místě. Určitě si dejte pozor na to, jestli má váš vybraný notebook lesklý nebo matný displej. Lesklé obrazovky mají celkově živější podání barev, matné jsou o něco dražší, ale jsou čitelnější na přímém slunci. Pokud si představujete, jak budete pracovat v létě na terase a srkat u toho drinky s paraplíčkem, matný displej je jasná volba. Pokud naopak budete chtít svůj notebook používat v noci, třeba večer u televize nebo v posteli, určitě oceníte podsvícenou klávesnici, se kterou dáte zbohem překlepům i překelpům. Důležitým parametrem pro cestovatele je i výdrž notebooku na jedno nabití. Této disciplíně aktuálně dominují nové MacBooky Air, které při běžné práci vydrží až 18 hodin bez zapojení do elektřiny. Schválně, zeptejte se sami sebe, kdy naposledy jste strkali CDčko do počítače. Pokud marně lovíte v paměti, v klidu vybírejte notebook bez mechaniky. Písničky si pustíte na Spotify, filmy na Netflixu a hry si stáhnete ze Steamu. Svoji zásobu 15 let starých DVDček si mezi tím můžete spokojeně točit na prstu. Notebook nikdy nebude absolutně tichý, ale v zásadě platí, že čím vyšší výkon, tím hlasitější počítač. Jestli budete s notebookem často sedět mezi hromadou dalších lidí, třeba ve škole nebo na obchodním jednání, berte to v potaz. A nebo se na to vykašlete a pořiďte si s notebookem i kvalitní sluchátka a pusťte si na přednáškách třeba Battlefield. Pokud jste zvyklí u notebooku používat monitor, mít připojenou myš, klávesnici, externí disk, sluchátka a mini toustovač ještě k tomu, určitě zkontrolujte, kolik má váš vybraný stroj USB portu a jestli má HDMI. Novější variantu USB-C můžete využít pro napájení anebo obrazový výstup. Jestli notebook nemá konektory, které potřebujete, vyřešíte to často pomocí redukcí. Ty ale nemusí být zrovna nejlevnější.
dnešní době home officeu a online výuky je jedním z důležitých parametrů kvalita kamery a mikrofonu, jenže tu výrobci ve specifikacích uvádějí málo kdy. Určitě platí, že čím prémiovější notebook pořídíte, tím vyšší rozlišení bude mít jeho webka a tím vyšší je šance, že nebudete na konferenčním hovoru vypadat jako přízrak z 90. Zkuste zadat typ vybraného notebooku do hledání na YouTube a třeba najdete ukázkový videohovor. Dobrou kameru neoceníte jenom vy, ale i vaši blízcí, kolegové a nebo spolužáci. Jestli si na notebook nalepíte obrázek Hellboye nebo holky z anime, to už je na vás. Ale určitě se zamyslete, jestli chcete notebook s plastovou a nebo kovovou konstrukcí. Plastové notebooky jsou ideální na doma, příjemné i na klíně, odolnější vůči škrábancům. Nehodí se ale na časté cestování. Kov, respektive hliník, nejčastěji najdeme u dražších herních strojů nebo takzvaných ultrabooků. Jsou obvykle lehčí, dobře vypadají, ale také se snadněji poškrábou. Počítejte ale, že si za to budete muset trochu připlatit. Notebook není něco, co vybíráte každý den. Nebojte se proto poradit třeba z Geekys.cz, anebo si přečtěte speciální článek v Geek magazínu. Link najdete tady v popisku pod tímhle videem. My se na vás těšíme zase příště a přejeme vám šťastnou ruku při výběru. Olie! Nikdy víc. Olio! Nikdy víc. Přátelé, tví tady jsou. Dočte si klobouky.